360 korun to bude, ano tak? Máte ve kontaktní, tak je tam nastaveno. Dobrý den. Já tady mám odloženou knížku od Milana Kozelky na jméno Veronika Slámová. Tady u nás dole v přízemí? Ano. A to je knížka objednaná? No, nevím. Já jsem si tu odložila. Kdy? Minulý týden. Ilonko, prosím tě, můžeš sem na moment? Ilonka to zachrání. Ilonka to nezachrání, já se vám dojdu podívat. Dobrý den. Na druhou stranu, kde máme veškeré rezervace. Takže je někdo další na řadě? Takže od pana Kozelky a ta knížka se jmenuje? Myslím, že to Teliště z mrdů. Taky příhodný název. Tak se meníště. Takže 137 korun to bude. Ani mi to asi nemusíte balit. Tak nebudu. Děkuju. Já taky děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Milan Kozelka, Semeniště z mrdů. Všichni dobří rodáci. András Bader se narodil v Holešovicích. Praotec Čech se narodil v Podolí. Jan Hus se narodil v Karlíně. John Lennon se narodil na Jižním městě. Krištof Kolumbus se narodil v Nuslích. Janis Joplin se narodila v Davidsích. Dalai Lama se narodil v Kobylisích. Buffalo Bill se narodil v Bráníku. E.T. Mimozemšťan se narodil na Smíchově. Sex Pistols se narodili v Bohnicích. Božena Němcová
se narodila v Las Vegas. Ulrike Meinhof se narodila v Libni. Sieg Heil, biznisu, kapitalismus a dbar.